Petr Nazarelý, Hustopeče. Václav Pech a Petr Uhel. A vaše ovace pro tuto posádku. Cítili jste podporu diváku, bylo to poprvé letos, co jste mohli mít diváky na trati a také třeba v servisu. No, oficiálně přiznat to, že nás pozbuzovali, že jo, hlavně, ale fakt to bylo hezky. Fajn, vy jste měli začátek sezóny takový, řekl bych tak diplomaticky trochu rozpačitý, ale dneska tady v Hustopečích to byla suverénní jízda. Je to tedy, jak hodnotíte, proč zrovna tady vám to takhle vyšlo a na začátku nevycházelo? No, já byl trošku nemocný, ale už jsem se z toho vyhrabal a nabral jsem nějakou fyzičku, připravili jsme pořádně auto a prostě nám to vyšlo, takže budeme se snažit připravit na další závody stejně tak. Znamená to, že dneska se odrážíte k útoku i v pořadí mistrovství České republiky k těm vyšším příčkám? No, to by bylo dost předčasný a troufalý říct, ale samozřejmě se budeme snažit a je to náš cíl. Vítězný automobil teď si jede z cílové rampy a vy si budete moct ho ještě jednou prohlédnout, popřípadně vyfotografovat. Prezentují Euro Oil Team. Vítězové nejenom v absolutním pořadí, ale samozřejmě i ve své skupině, ve své třídě 13. Vítězná posádka Václav Pech, Petr Uhel přebírá opět s rukou pořadatelů a s rukou místostarosty města Hustopeče pana Bořivoje Švásty poháry a další ceny. Dámy a pánové, tři nejlepší posádky. Na prvním místě Václav Pech, Petr Uhel, na druhém místě Jan Kopecký, Jan Hloušek a třetí Filip Mareš a Radovan Bucha. A teď přijde to, co tady, na co se těší spousta lidí z vás. To, co patří k rally sportu a k automobilovému sportu vůbec. Je to tady šampáňo. Asi to vedro nebylo tak velké, když chlapci nemají takovou žízeň. Tak. Ještě jednou váš potlesk a vaše ovace pro nejlepší posádky 16. ročníku Agrotec Petronas Rally Hustopeče 2021. Rally, která se právě říká Rally mezi vinohrady.